No, v létě jsme měli v práci kancelářský plotr od HPčka, samozřejmě se tam všichni tiskli obrázky, ale vsadím boty, že jsem první, který je má na stěně. 80x60, celý večer řezání a stříhání a výsledek této precizní práce. Milimetrová přesnost. Ne, musel jsem se pochlubit. Nejsou to mé fotky, jsou poctivě stažené z fotobanky. Žádná originalita, ale snadný to je.